degustační sklenička s potiskem, propiska, katalog a bezplatná ochutnávka vín po celý den. Tak vypadal balíček, který obdržel každý, kdo navštívil den otevřených sklepů v Hruškách. Ty zde mají hlubokou tradici a patří mezi jedny z nejstarších u nás. Když jsem po revoluci přijel do Rakouska a viděl jsem tady tuto akci, jako tady v místním Dobrnasdorfě, tak mě to napadlo tady, že by to mohlo pokračovat i v Hruškách a vidím, že to má velké úspěchy, jako lidé chodí a hlavně se mě líbí mladí lidé, to vidíte všude dokola, mladí lidé pijí víno, jako to je, přijdu s malýma dětma, jako úplně neskutečné. Jako. Otevřených sklepů bylo celkem 16. Od těch nejmenších, rodinných vinařství, až po profesionály. Letos jsme si připravili 3 vína z ročníku 2017, což u nás nebývá moc obvyklé, většinou míváme starší vína, ale chtěli jsme, aby to měli návštěvníci pestřejší, takže máme tam i 3 vína z aktuálního ročníku a potom už tam máme vína starší, hlavně červené vína, to máme až z ročníku 2012. A co všechno nabízíte u vás ve sklepě? No tak klasické odrůdy jako Veltlín, Riesling, Chardonnay, Děvín, Hibernále, Palavu. No to asi tak z těch bílých asi všechno. No červený Cabernet Moravio a Dolfendro. Odpoledne byla přímo u jednotlivých sklepů vyhrávat hrušecká cymbálová muzika a na večer zahrála k tanci i poslechu skupina Five Life. Po celou dobu akce bylo zajištěno i občerstvení. Jak se vám zatím líbí na dnešních otevřených sklepech? Jo, já jsem velký znalec vína, takže super. Ale tady mají výbornou romadurovou pomazánku a tam v 16 mají fakt super škvarkovou. Co říkáte na dnešní otevřené sklepy? To máte štěstí, že jdu právě kolem. Výborný to je, výborný. Šťopečky. Podívejte se, kolik dávají. Nádhera, nádhera. Na pořadí návštěvy jednotlivých sklepů nezáleželo. Stejně tak měl každý svůj systém v katalogu vín. Pardon, prosím vás, vy vypadáte, že v tom máte nějaký skvělý jako domyslný systém. Jak na to dneska jdete, na to koštování? Můžu se zeptat? Z vrchu dolů, takže dobrý den, zdravím vás. My jdeme z vrchu dolů, pak jdeme ze spodu nahoru a pak jdeme ze středu doprostřed a vracíme se zpátky na vrch a z vrchu jdeme zpátky dolů a z dolů zpátky doprostřed. Prošli jsme každý sklep. Už se blížíme k tomu poslednímu. Nedokázali jsme v každém sklepě udělat úplně každou ochutnávku. Celkově to je zajímavý. Už jste pomalu u konce, tak to byste stihli dneska ještě jedno kolo, ne? No, připravovali jsme se na to, ale nevíme, jestli si troufneme. Protože my jak tady pořádáme tu výstavu exotu, kteří vám teď chtějí zamávat všichni, připravili se. Tak nevíme, jestli bychom to dokázali až dokonce jakoby vydržet tady v té sestavě. Já myslím, že všichni exoti jsou ve skvělém stavu a že ještě jedno kolo zvládnete. Tak děkuju moc. Jinak výstava je putovní. Ochutnávali se převážně vína minulého ročníku. Jednoho z vinařů jsme se zeptali, jak to s úrodou vypadá letos. Samozřejmě vinice. Poloňské bych řekl takové trošku kalamitě, kdy byly jarní mrazy, jsou ve výborném stavu. Je tam, bych řekl, taký předstih, minimálně aspoň 3 týdny, to znamená, že pokud ta vegetace tak to bude dál probíhat, tak to vinobraní by mohlo být, bych řekl, taky aspoň o 14 dní spíš, takže vinoři nebo aj tak jako návštěvníci se mají na co těšit, prostě úroda se určitě očekává, i když říkají jako naši stařici, že pokud to není jako doma, jak se říká, ve stodole, takže se to ještě nepočítá, takže uvidíme, jak to bude dál pokračovat. Ale je to velice nadějné. Jako no. Návštěvníci z celé republiky se na otevřené sklepy v Hruškách rádi vracejí. Věřím, že letošní ročník je rozhodně nesklamal a dorazí opět za rok. Stejně jako my s kamerou. Pro regionální televizi JIH Josef Vališ.